Věděli jste, že květinové vody nejsou jen voňavé osvěžující mlhy, ale mohou posloužit jako odličovací tonikum a mají specifické vlastnosti pro každý typ pleti? Pojďte se podívat, jaké květinové poklady najdete u nás. Například květinová voda z damajské růže je vhodná pro suchou, zralou a citlivou pleť, kterou sklidňuje, hydratuje či tónizuje. Stačí ji nanést na odličovací tamponek nebo použít jako jemné tonikum. Květinová voda z pomerančových květů je vhodná pro normální, citlivou a žmdlou pleť a mezi její účinky patří tonizace, rozjasnění a jemné čištění pleti. Pro použití je výborná jako tonikum i ranní osvěžení. Květinová voda z hamamelu je výborná pro smíšenou masnou nebo problematickou pleť. Skvěle stahuje pory, čistí a sklidňuje. Použít se nechá místo tonika a má jemné čistící účinky. A v neposlední řadě květinová voda z levandule je ideální pro masnou, aknózní a podrážděnou pleť. Účinky má výborné, čistí, hojí a sklidňuje. Květinové vody jsou čistou přírodou ve spreji. Kterou si vyberete vy?